Takže čau, já jsem Skylax a dneska vás vítám u mého dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na Minecraft mapu Ohany. Tentokrát se bude jednat o druhý díl. Každopádně minule jsme skončili tady na tomhle tom místě, prošli jsme si tamhle s tím peklem hnusným, už se tam nikdy nevrátím. A máme za sebou zhruba 2000 sekund, máme tady checkpoint a jdeme rovnou skákat. Myslím si, že... Co to tady máme? Myslím si, že to nebude zase takový problém. Všiml jsem si jedině toho, že tady bude krásný efekt hořícího my, nevím jak to říct. A tadyhle se to mě bude hitovat, nebo jak to jako mám chápat? Co tady mám dělat? Mám se dostat někam nahoru, kámo? To jde se, tam to má vede někam nahoru. Tady to prostě nepřeskočím, ne? Já doufám, že... Jo, počkej, tady něco je, já jsem si myslel. Met. To snad nemyslíš vážně. Met je, kámo, met je zlo. Mám tady skočit? Jo, takhle. Jo, dobře to, že ty mě vrátíš hnedka zpátky. Když se podívám tamhle dozadu, tak vidím, že tady tenhle ten biom je fakt velký. Takže to bude taky velká procházka. Myslím si, že to bude hodně zábavný a fakt mě to bude bavit. A soudím podle toho, že už se tady začínám zadrhovat hnedka na začátku. Hop. Jak to mám udělat? Kámo, to snad není možný. Tohle je peklo. Toto není peklo, toto je peklo. Já se nedostanu fakt ani přes tu první část normálně. Dívejte se na to, já to tady dělám fakt dlouho. Teďka nevím, proč se mi to nepovedlo, ale prostě já se dostanu přes tu první část na tom medu a pak už se nedostanu dál. Protože prostě nevím. Dívejte se a... Počkej, teďka se mi to povedlo najednou, to je halus. Docela štěstíčko, myslím, řekl bych. Teďka to jenom skočit. Jo, a přesně tohle jsem... Víte, co mě fakt těší? Já tady nikde v okolí nevidím žádný checkpoint. Takže já musím skočit semka, pak se tady... Ty vole, to bylo těsný. Mě to asi vrátí zpátky, když se toho teknu, že? Jo, pak se tady pěkně sklouznul semka na ten blot, nějak tam vyskákat. Pak nevím co. Že tam není vidět. Možná semka skočit? Asi jo, že? A pak tam. Pak někam tam, ale pořád tam nevidím checkpoint. Takže doufám, že to bude v pohodě. Kámo, pojď. Hop. Hop. Dobrý, dobrý, dobrý. Jo, musím tady, takhle jo. Dobrý, tak to je v pohodě. No, jako v pohodě to není, ale dá se to? Dobře, nedá se to. Já fakt musím jít úplně na roh. Kámo, tyhle bloky fakt nemám rád. Zdíle z té chvíle je prostě nesnáším. Teďka tamhle. OK, doufám, že tam někde bude checkpoint, protože už by sakra bodnul. Nebude tady to stejný, že ne? OK. Asi půjdu tudy, že? Je tady něco, co bych měl vidět? Nebo jdu špatně náhodou? Počkej, nám jít náhodou s potkem? Možná, že jo, že? Nebo ne? Kam já fakt nevím. Tudy? A... Kámo, proč je to takhle komplikovaný? Proč je to takhle složitý? Já se nesmím dotknout té lávy. Musím skočit mezi tady tohle. Jo, ok, dobře, tohle to prošlo. Tohle to docela prošlo. Hlavně bacha, jo. Už jsme docela blízko, tady by to chtělo skočit. Paráda. Checkpoint, kámo, to by prostě chybilo. Epizoda 4, zase tam kecala nějaký hovadiny. Glenzovi tak šel Billy with the lie, věří nějaký lži a mě to vůbec nezajímá. Důležité je, že jsme se dostali semka. A jo, paráda. No. No, to snad nemyslíš vážně. A dívejte se na to, jak mi to vůbec nejde. Nemohli třeba na rohu takhle, kámo, udělat? Jo, dívejte se, já jsem to pevně obchcel. Já jsem našel způsob, jak se to dělá. No, kámo, to jsem potřeboval. OK, takže teďka opatr... ne. Tady by to šlo. Paráda. Já jsem to nemusel celý slidovat. Teďka... musíme jít semka.
To by bylo ještě v pohodě. Skočíme sem. OK. Zatím si myslím, že máme docela solidní progres. I když teďka se to možná změní. V pohodě. Tadyhle to ale přejde, jo? Protože teďka jsme se dostali docela daleko, tak teďka se něco musí změnit. Tady odsaď by to šlo, že? O, já jsem chytl, ale mě to nevrátilo. Zajímavý. Možná, že nás to nemusí vrátit. Ale nechci to riskovat, třeba to byl jenom nějaký bug. OK, dobrý, docela jsme se posunuli. Teďka tady bude tam ta věc, kterou absolutně nesnáším. A zabiju se. V pohodě, dobrý. Tak jo. Ale dostali jsme se docela fakt solidně daleko. Kámo, chtěl by to další checkpoint. Nebudu vám lhát, a tady tohle je špatný nápad. Ale to jsme docela zvládli. Nechci to zakřiknout, jo? Za chvilinku to dopadne. Dopadne fakt špatně. Proč mě to nic neudělalo? To je moje otázka. To je možná dobře, mě to fakt nic nedělá normálně. Jako na jednu stranu je to zvláštní, na druhou stranu mi to vůbec nevadí. Ale jo, dostali jsme se dál. A teďka co jako? Teď co? Mám jít semka? Co mám dělat? Jo, tady. To jsem si nějak nevšimnul ani. Toto bude docela, řekl bych, ohubu. Mám jít tudy vlastně vůbec? Já myslím, že jo. Hele, můžeme říct, že už jsme v půlce. Každopádně hop, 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 paráda. Teďka se máme posunout, asi předpokládám semka. A odsud sem, hop, hop. Ne. To nemyslíte vážně. To nemůžete myslet vážně. Já se ještě můžu zachránit, že skočím semka. Dobře no, jak chceš hro. Jak chceš, hro? Když myslíš, že to je dobrý nápad, jak chceš? Takhle, já bych řekl, že mě to tady jakoby trošinku bejtí, no. Že mi to jakoby... Že se mi to snaží trošinku říct, že bych měl tady skočit třikrát. Ale ve skutečnosti bych se měl odrazit od tohohle bloku a rovno skočit tamhle. Takže to zkusíme. Jo, přesně tak. Paráda, kámo, konečně se cítím líp. Hnedka se prostě cítím líp. Jenom tím, že jsme pozbírali další checkpoint, který byl fakt potřeba. Normálně bych si... Kámo, proč tady mám ten efekt? To mě tak strašně triggeruje. Podobně bych si měl pořídit nějaký PvP pack, abych se prostě zbavil tady tohohle z toho. Protože PvP packy tady tohle z toho mají, že to mají oddělený. Aby prostě... Hráči viděli pořádně daleko. Ale já, kámo, dívejte se na to. Já se prostě... Tady jsou ty schody, kámo, oni jsou nebezpečný. Nejlepší skákat tady odsaď. Musí to takhle. Hop. A hop. A hop. Paráda. Dobrý, zatím to vypadá docela v pohodě. Už jsme podle mě docela blízko. Tamhle máme něco dalšího, nevím, co to má být, ale... OK. A tady máme přeskočit na druhou stranu. No jo. Ne. Kámo, to je peklo. Možná proto je to peklo, když je to v pekle. Dobře, jestli jsem předtím říkal, že to vyjde, tak jsem kecal, protože teďka to taky nevyjde. Jo, paráda. A co po mně chceš teď, prosím? Skočit tamhle? To možná nebude takový problém, ne? Jo, to bylo docela v pohodě. A teďka chceš, abych se odrazil od tamtoho a pokračoval potom, jo? Ach jo, psychicky se tady na to připravuju. Říkám si, že to nedopadne moc dobře. Ale... Jo! Kámo, co to je za bloky? Doufám, že to není nic zpomalujícího. Tady tohle z toho vypadá docela v pohodě už. Takže... Tak bych řekl, že nebude zase takovej pro... Tady tohle z toho vypadá docela v pohodě už. OK, tak dobře, budeme dělat, že se tam to nestalo. Budeme to ignorovat, teďka jsem se trošinku popálil. Každopádně jo, dostali jsme se přes tady tuhle tu část, já doufám, že
už mám mít pryč. Fakt doufám. Dobrý by bylo, kdybych se fakt jako spálil tady. OK, tady se nacházíme v další části a myslím si, dámy a pánové, že bych si i tady tuhle tu část nechal na další díl. Ale to by bylo moc jednoduchý, že? Nejdřív bych chtěl si trošinku zajistit checkpointík. Přesně tak, to jsem potřeboval. A teďka můžu spokojeně ukončit tady tohle video bez žádný hnusný potřeby deprese v Minecraftu. Jo, přesně tak. Každopádně, dámy a pánové, pokud byste chtěli vidět další díl, dejte palec nahoru, já jsem za to nehorázně rád. A já to tady nebudu zdržovat, doufám, že se vám tady tohle video líbilo a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.